Čau, vítejte u hry Firefighting Simulator Squad a budeme si hrát na hasiče a budeme hasit požáry. Tak jdeme na to. To už jako jdem rovnou hasit, jo, nebo co, jo? Jo, tam nahoří. Lol. Tak jdem na to. Takže žebříkem už máme auto přistavený. Jo, už tam jsou. Krás, tam dobře hoří. Ty krás, to už neuhasíme. Ty kráso, to bych nechal schořet už. Ty kráso. Ty to už je skoro schořilej ten barák, ty jo. Ty kráso. Ty strom? Ty jo, pod tím žebříkem, ty jo. Jo, dobrý, mě to uhasili. Tak rychle, co si mám vzít jako? Tak já tam běžím teda. Sorry, běžím. Nice. Jak se tam mám dostat, kam mám jako? Dej mi to. Rychle. Vezmem Kerryho. No počkej, Kerryho, to není asi Kerry. Okay. Oh. Jsi se nadechal kouře. A ten doktor nic, jo, tyjo, by tady už šel pomalá, tak čeká, jak ho tady naložíme jenom. Dobrý, no. Jak ho tam položí? To je stabilizovaná poloha. Můžu tady sejmout někoho? Masakr. Jo. Hasíme. Nice. Já to musím takhle asi postupně nějak. Ten strom zkusíme uhasit. Já zkusím vyblázt na ten žebřík, jestli můžu, nebo... Ty krása. To nejde, to pořád hoří. Já musím dole, to je blbost prostě. Rychle has. Dobrý. Trošku
trošku to už vypadá, že už by to mohlo ustupovat ten požár. Tak. No to zase tak jednoduchá sranda není jako. Dobrý, tady teda uvlastníme střechu. Hoří ten strom už jenom, jo. A ta střecha tady. Tyjo, to nebude dost tak easy. Nice, máme to. A co tady tu střechu jako? Jo, aha. To jako skoří už ten barák, jo, nebo co? Jo, aha, to je nějaký intro. Tak nevím, já jsem to asi 20 minut, ale dobrý, no. Takže tady si vyberem si, jo, máme tady jenom jedno hasičský auto, tak to asi OK, dáme tohleto. Takže jedeme. Fučko. Já jsem dostal fakt traffic incident. Dobrý. Já nemusím dávat blinkery, ne? Pozor, jedu, já jedu první. Zase znovu nehoda. To asi nebudou, asi nebude dobrá odměna. Uhni. No mě pouští, dobrý, díky. A tam chci být první u toho požáru. Dát jinou kameru? Jo, takhle ještě můžu dát. Jo, dvě kamery, dobrý. Tak takhle a la GTAčko. To bude OK. Jo, tady do tunelu. Pozor, uhněte. On mě dohání. To jsem v nehodu. To jsou někde fakt kilometr za mnou. Pozor, uhněte všichni. Jdeme k požáru. Na ty blinkry nepotřebuju blinkry vůbec. Jo, nemůžu opustit vozidlo. Pozor. To jsem musel určitě mega ujet, no taky, že jo. Pozor, uhněte. Pozor, uhněte. Požár. To ani nevidím už. Jo, ještě jednu míli to je, aha. Nevidím, jo.
Málem. Tyjo, to je krásný. Zavejdu se? Vešel jsem se. Krásný, tamhle už hoří. Zrůhněte. Pozor, uhněte, pozor. Dobrý. Už jsem trošku zlepšil ten skill řidičský. Tak ono to auto hrozně reaguje docela jako zvláštně. Jo, ještě takhle. Jedeme pěkně. Jo, dálkovky ještě. Lol. Jo, to je jiný barák, tady to zase, ne? Mi přijde. Nemůžeš opustit vozidlo, jak to? Pozor, uhněte. A jdeme hasit. Musíme nejdřív přerušit elektřinu. Přední dveře jsou zavřený. Takže jenom v jedné místnosti máme oheň, což je dobrý. Našli jsme nějakýho člověka přeživšího. Jo, musím tady si vzít někde toho, hele, borče. Já jsem si měl dát asi ten. Já jsem si měl dát asi tutoriálek. A jdu hasit teda. A tady vymlátím ty okna. Někdo umřel nebo co? Co to je? Já tady musím... Já hořím asi. To uhasíme. A to tam solo asi koukám. To tady někde ještě. Tak, hasíme tady stupně. Tak. Hasíme pořád. Jo, dobrý, pomohl mi.
horší vždycky, když... Tak rychle požár. On se mu doplňuje zdraví, jo, jako já to je chápu s ním zdravím trošku. Tak gasíme, rychle. To je snad dlouho. Jako není to jednoduchý, ta práce hasiče. Já jsem nevypnul ten přívod té elektřiny, takže tak to bude ještě zábava. Dobrý, máme to. Ne. Tak. Dobrý, vypnuli jsme elektřinu a už mi to tady zase hoří, tady všude všechno. Tak to zase jdem uhasit teda. To už zase celá ta stěna skytla. Dobrý. Máme to. Jdem najít člověka nějakýho. Co to je tady to? Hazard. Otevřeme garáž. Co tady má za zlatý dinosaury, lol. Jsme na nějakého civilistu. Kde? Tak ho odneste, já ho odnášet nebudu. Jo, nemám tady nástroj. Tak, jdeme. Já ho provedu to tím spáleništěm. Můžu vzít hadici? Jo. Jo, lol. Já můžu tady, ale tady po vás pokropím. Hoši, máme to!
Hoši, máme to. A kde je ta sanitka? Jo, tamhle. A jo, ho tam nechal. Chudáka. Oh, máme to. Kam jsem, kde jsem ho nechal do háje? Jo, tady. Tak. Úspěch, úspěch. Ještě můžu mít jako jinou kameru, aha, takhle. Tak, úkol splněn, ne. Dobrý, máme to. Hoši, dobrá práce. Dobrá práce, vás teď osvěžím. Jako zachránili jsme dům. Sice se tam ještě kouří. Ale tak jako půlka domu je zachráněná. Může spát v garáži zatím, když tak no. Já si myslím, že to je úspěch. Tak tady bych dnešní video ukončil. Díky moc za sledování a podíváme se ještě na statistiku. Trvalo mi to 10 minut, než jsem to uhasil. Myslím, že docela dobře. Docela dobrý. OK, medium, medium. Bonus. Tak jako dobrý. Zničil jsem se 4 okna a... Ale tak jako, musí se prostě, musí se občas zničit nějaký majetek, aby se zachránil život. Tak to bude pro dnešní video všechno, díky moc za sklednutí a mějte se zatím, čau.